Tak jsem zvědavý, jaký to bude, když jsem se efektivně counterpicknul tím, že jsem pickl Azira, když jsem věděl, že enemy pickl Zeda. Protože Zed byl first pick. No. Ale počkej, oni to srovnali už i v tom. Už i v loading screenu. To jsem si dřív nevšiml, že tady vždycky support, AD, carry, mid, jungle, top. Dobrý. Že nakoupím první Dorans a dva HP poušny. Tak jo, samozřejmě na Azirovi docela podstatná věc, jak je spellboxovat první, jak V, ale jak je vyapovat první V. Surprise, surprise. Jo, občas mi moje MSka děsej. Je, já jsem ještě nevypl, dobrý. MSka by měly být v pohodě. Tak jo. Je invade. Oh, little problemo. Well, shit happens, I guess. Hádám, že když stojíte tam, tak radši dát vardu třeba sem. A nebo nebýt na záchodě a prostě hrát, jo. Že tohle je menší problém, zvlášť když ten first blood dostal Zed. Což je největší counter pro Azira. Vzhledem k tomu, že tu není, tak buď pomáhá, anebo šel back. A přijde na linku ještě s víc věcma, kvůli penězům z first bloodu, že jo. Tak, já to hned zčeknu. A jo, má dva longswordy místo jednoho. Což pro mě je docela problém, taky má tři potky místo, jo, ale to myslím, že tři pětky jsou vždycky, když jde pro longsword. A takže, tahle ta linka bude ještě muset být víc pasivní než kdy jinde. Nesmím si totiž dovolit nic. Nic. Proti Zedovi obecně si nemůžete s Azirem nic moc dovolit, obzvlášť když vás trefuje, což on mě trefuje teď tak jako, jo, trefuje mě, no, nevyhnul jsem se většině. Je menší problém. Ale Blast Cone! No, super. You Azir fucking noob? Co? Jsi tam šel? Ale pak to nešlo už. Aha. Jo, můj ping mi říká, že končím. No to je jedno. Já končím jak či tak, protože... Víte, že já jsem největší oběť tohodle všeho. Protože já jsem ty proti 0-2 First Blood Zedovi a vůbec nic. Není moje chyba. Doufám, že bude něco vědět. Taky Azir není úplně super champ na... kurde. Nesmím jít dopředu, prostě já nesmím vůbec nic dělat. To je taková ta věc, že vy radši nechcete existovat v téhle hře už. V tom, že to nemyslím tak, že by to bylo něco špatného, jo? Ale spíš, že pokud budete existovat, tak umřete. Protože co bude existovat, to ten set teď zabije. Tak radši jako to... Jako když nic nevíte ve škole, tak radši se schovat a dělat jako, že tam nejste. Tak něco takového teď o tom bude tahle hra. Tak je většinou hraní proti Zedovi stejně, jo.
ti Zedovi se spíš snažíte, aby nikdo nevěděl, že vůbec jste ve hře. Každopádně farmou už se nevyrovnám Zedovi. Prostě to nejde. Teď momentálně jediná věc, kterou budu se snažit, je mít farmu. Nějakou, prostě. Nebudu definovat žádný počet. Nějakou farmu mít. Další věc je, až bude mít Česku, nesmím tu být. Jakmile bude mít Česku, já nesmím bejít na lince, zvlášť s takhle málo hápkama, takže odjíším pryč. Ta waveka ať klidně se zničí o tu turetu. Pro mě to bude šílená ztráta, ale furt menší ztráta, než kdybych teď umřel proti Zedovi. Takhle jak nakoupím. Budu mít víc many. Budeme muset volit padákovou taktiku a modlení se, protože to je tak všechno, co tahle hra už bude moct nám poskytnout. Nebyl jsem tu, když dostal šesku, což je super, protože... Takhle. Když on dostane šesku a vy nejste, nemáte hápka, nebo stačí, aby vám chybělo pár hápek, tak on do vás prostě půjde, je to Z. A válnou většinu času asi nemá counterplay. Nemá, to neexistuje ten counterplay. Cimálně, že když vyjde, vyhnou se všemu a když vyjde z ultiny, tak mu dát ultinu. Nejlíp na druhou stranu, kde je tureta, abyste zajistili turet hit. Ale i tak většinou to akorát skončí tak, že se nesáhne nic. Takže vy tu pro jistotu ani nechcete bejt, když on má ultinu. Prostě jakmile vidíte, že už oba dva máte pětku, tak se pokusit vyšavovat linku, pokud to nejde. Tak hold, prostě ta linka s ní nic neuděláte. A... No, pokusit se jít back prostě, aby se tu nebyli, až mu bude mít Česku, to je hlavní věc. Protože on vás prostě zabije. Pokud ne, tak minimálně využijete sam rozpaly, nevyplatí se to. Pokus... Možná umře. Neumře, byla moc rychle. Tam byla asi moje chyba, že jsem se s ním snažil fightit. Přitom celou dobu jsem to říkal, že s ním nemůžu fightit. A i tak jsem se potom pokusil s ním fightit. To bylo to, jak jsem šel takovýto agresivní VEQ, drift. Tak to byl můj pokus o to s ním fightit, protože on šel strašně koky ultinu, kde já jsem byl na full hápek a měl jsem exhaust. No a já jsem věděl, že tentokrát to přežiju a taky jsem tušil, že on to přežije taky. Ale právě tím, že jsem se byl 100% jistý, že to přežiju, tak jsem do toho šel. A bohužel se tam objevila jistá věc, s kterou jsem nemohl počítat zrovna, nebo měl, ale jako prostě je to taková ta věc, kterou neřešíte většinou, a to je Evelyn. Teoreticky jsem s ním mohl počítat, ale je to prostě taková ta... Počítej s tě, já nevím. To nejde většinou. Nečekal jsem, že tam zrovna takhle půjde a půjde koky. Já myslel jsem si, že umře. Ona tu furt možná je. A teď jsem omylem meso velkýho creepa, protože jsem dal moc brzo útok, který jsem ani nechtěl původně dát. Tahle ta hra je taková, že Zedovi by se to v první řadě nemohlo povíst, ani kdyby neměl už ty dva killy, který já jsem nemohl nějak ovlivnit, no. Tak uvidíme. Jedna chybička, no, teď se pokusím hrát naprosto perfektně a
dá nám to, pokud teď máme 0,5% šanci na vítězství, tak pokud budu hrát perfektně, tak budeme mít 1% šanci na vítězství. Z půjde pro ultinu. Jemu je to úplně jedno, protože je to Z. Každopádně by měl umřít, protože je blbej. Evelyn po mně nejspíš půjde, ale budu mít Ečko. Ne, Evelyn už je na botu. Nedovej, kdyby se vám líbily, nebo říkali jste si, co to je, co tady říká Dead Was Rush, by She Actually Won The Duel a tohle, jak tady řou, tak to je custom announcer pack, který jsem si stáhl. Je to zvláště jak castru. Jednoduše to říká prostě věci, které jsou navolené, třeba na Frostblood a tak. Ale říkají to castři. A teď je ten problém, že pokud máme stejně hápek, tak i Tureta mi nepomůže ten duel vrátit do jako vyrovnaného stavu. Já nemůžu s ním vyhrát duel na stejných hápkách se Zedem. A většinou proti těm asasinům furt můžete využít teammatea, v uvozovkách teammatea, a to je Tureta. Protože to je jeden z důvodů, proč asasin může vyhrát. Protože on může donutit nepřítele, aby se musel potácet s Turetou. Protože vy máte dostatečně dlouhý range, že většinou musíte zajistit, nebo můžete zajistit, že on vás musí dajovat, pokud vám chce něco udělat. A pak máte ještě Emperor's Divide, který je tam udrží, že jo? Ale bohužel čempové jako Zed, čempové jako Fizz, Vlad a tyhle sty mají jeden zásadní problém, se kterým Azirmas by nejradši byl, kdyby neexistoval, a to, že Tureta jim nic moc neudělá. Už takhle fíli. Takže vy se nemůžete spolíhat na to, že by vám Tureta pomohla v duelu. Teda pokud jako nemá fakt von míň hápek, nebo ta situace není pro vás lepší. Jako třeba Zed, když jsem je pokusil před chvilkou zabít a já jsem ho odělal. A to jsem prostě věděl, že on jde do blbý situaci a že... Navíc ještě schytal pár turret hitů dřív, než mi vůbec dal ultinu, on mi dajoval celkem dlouho. On to nevypočítal přesně, šel moc koky. Ale to je jenom počítání z jejich blbostí. Což nemůžete vždy počítat s tím, že soupeř je naprosto blbý, jo. Já teď můžu, protože ten Zed očividně není jako nejlepší Zed na světě, takže... Můžu trošku počítat s tím, že bude dělat chyby, no. Páně, jsem zjistil, že proti Zedovi je to asi nejlepší nápad, co můžete udělat. Prostě fakt koupit si ten druhý Durans. Protože vám to opravdu bude udržovat dostatek many, taky těch pár hápek navíc se bude hodit. A hlavně ta mana. Taky máte větší sílu, protože přece jenom nějaký APčka vám to dá. A pak jít do Nashoru, ale ne do Stingru, nýbrž do, jak se to jmenuje, Flandish Codex. Který vám dá víc APček a větší sílu, než ten attack speed. Stinger koupit jako druhý a samozřejmě pak dodělat Nashors. Snažit se hlavně farmit, roamení je další možnost, ale překvapivě Zed zrovna jako bude dost roamy sám většinou. A dobrý, tenhle sen roam zrovna prošel, ztratím Turetu. Ale získal jsem docela důležitý staty. Přesně jako nějaký ten kill a myslím, že assist, což je pro mě docela výhodný. Teď dodělám ten Nashors. Kdybych neměl na Nashors, tak bych šel normálně do Stingra, že jo? Zapomněl jsem ještě na jednu věc a to je tohle. Pushuje. To je ta věc, že buď on bude roamovat prostě líp než vy, protože je to Zed.
Anebo když roamnete, tak vám to prostě pušne, protože je to zet. Tam jsou koky a nejspíše to bude stát život. Naštěstí ne, protože ten se očividně je naprosto blbej a nekouká se na minimapu. Tak jo, tak už se začal koukat na minimapu, možná ho zapingovali. A teď Zed získane další free kill. Nejspíš. Možná tam půjdu já, ale... Ne, to už je zbytečný. No. Ne. Zed je tady. Přece jenom turetka se hodí, aspoň trošku ho to nutí dělat něco. Když vás bude chtít duelovat, kdybych neměl tady turetku, tak už ten Zed vůbec nemusí něco udělat. Au. Když vás trefí, tak je to pro vás většinou potom problém, protože ten pouk, co vám dá tím, že vás trefí, tak už je dostatečný na to, aby mu stačila jenom ultina a tak a jít pryč a už to by vás mělo vydělat. Takže se nesmíte nechat napoukovat, protože Zed v tenhle okamžik momentálně nepotřebuje žádnej skill. Potom. Saš proti Azirovi. A se nechala blbě odchytit. Ten si myslí. Použil jsem drift, abych dostal assist za základní. Bohužel se pushuje mid, ale moje MSka teď jako trošku lítaj, by the way. Ale na to, že se pushuje mid, tak já budu... Hele, já jsem zabil draka s 2000 MSkama. Jdu pryč. Jdu pryč. Ping do svýmu týmu ping. Dobrý, ping naštěstí už odchází, takže jim můžu jít na pomoc. I když tenhle sem fight bychom vůbec neměli fightit, protože podle mě nemáme šanci cokoliv v něm udělat. No, jo, máme. To jsou strašný mistakey enemy týmu. Spíš než naše playe. Víceméně co jsem udělal je jenom klasický burst. Ultina dává překvapivě hodně damage u Azira. Takže jít do teamfightu jenom na to, abyste dali ultinu. Pro tu damage se většinou vyplatí. A tak jsem tam dal jenom tu ultinu, pak jsem to follow-upoval vojákama a tady mi celkem ušla. Zvlášť v early je tohle dobrý způsob, jak můžete v některých teamfightech, který jsou takovýhle, něco udělat. Problém je, že jakmile jdete do tohohle, co jsem udělal já, tak je musíte 100% zabít, anebo vy umřete. Tam není žádný mezi, prostě. Druhý, jak tam budu stavit Leandry Stopman, který teď momentálně je asi nejsilnější. A lepší možnost než Realize. Tak. Tohle, jo, to bude pro mě, ne, teď už ne, teď jako možná, jo, zabijem, ale přijde mi, že tohle není moc worthy. Teď je vzet v klasický situaci, kdy, hele, jsem v ripu, tak aspoň se pokusím něco získat. A jak
okamžitě běžel na mě, že jo, ale tak já vím, že teď momentálně, vzhledem k tomu, že on není tolik nafíděnej a že já jsem byl na full hápkách, takže jeho burst přežil. Ale viděli jste, že i když on mi nestihl ani nic moc udělat, možná ultinu a útok, tak mi to sebral půl hápek. To je to, co na lince je strašně problematický, protože on vám dá pár kvéček a vy jste na půl hápek. No jo, ale teď na vás jenom skočí ultinu, dá útok a už jenom to vám vezme půlku hápek. Připočtěte si k tomu Ignite a on vás může zabít kdykoliv na něco, co nemá žádný counterplay, když jste třeba jen na 3/4 hápkách. Protože promiňte, ať JZ jakkoliv těžký champ, tak jedna věc, která fakt není těžká, je kliknout R-ko, kliknout základní útok a kliknout R-ko znova, abyste utekli. To u Zeda není žádný counterplay. A bohužel Azir je jeden z těch čempů, který jsou counterovaný Zedem docela dost. A tohle většinou Zedovi stačí, no, proti Azirovi. Čiže by the way doporučení, pokud hrajete Zeda, buďte co nejagresivnější. Trefujte nějaký ty kvéčka a pak prostě Azira zabijete na jednoduchý útok. R útok a sakra. Jsem nezískal z toho ani ten assist. Protože jsem poslal vojáka fakt divně. Pak stačí R útok R. A přežijete a zabijete ho. Teda R útok Igniter. Za zadem a zabijete Azira. Čau na lince pak už. U Azira je jedna z dobrých věcí, že to Barona už od Early bere fakt jako docela rychle. Že mu dává damage. On mě ještě zabil? To mi chcete říct, že ta... Co? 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 Upřímně nechápu, jak se tomu Twitchovi mohla podařit dát kvadra, když jenom tam přišel stál a já jsem mu dal i VEQR. Co? Co? Já vlastně doteď to nechápu. To je jedno, očividně Twitch je celkem silný. No ani nebyl tak feedle, já nevím jak hlavně... Jak to, že ho nedodělal ten Master po tom, co jsem dal VAQR, protože já jsem rychle udělal Shurima Shuffle na něj. Abych mu zrušil tu, nebo takhle, na chvilku ho CCčknul a dostal ho blíž. A čekal, a dal mu burst, jo, a čekal jsem, že už ho dodělaj, ale očividně ne. Očividně jeho lifesteal byl moc velký. Samozřejmě Azir nemá moc velkou damage v téhle fázi hry, obzvlášť proti tankům. To, abyste dávali damage tankům, tak si budete muset chvilku počkat. Ale přece jenom s Magic Penetration, kterou dělali Andrej Storkman, už dáváte o něco větší damage než v nějakých klasičnějších buildech. Twitch nemusí teď už vůbec nic řešit, prostě jenom přijde, zapne ultinu a zabije mě. Teď mě zabije, protože jsem běží kváčkem. Dál by mě na hit. Twitch je strašný unskilled teď momentálně. Obzvlášť když získane pár killů, tak ten už nemusí vůbec nic řešit, žádný outplay, nic. Prostě bude zabíjet na... On by mohl udělat tohle. To je taktika na Twitche teď momentálně, by the way. Auto attack, stoupnout si a zabít všechno. Jo? To je tutoriál na Twitche, jo? Lucian, tyjo. Nezajímavý. Twitch přijde? Nejspíš. Dobře, teď už ne, když je tu už Master a tak už ne, ale jinak by přišel.
No tak dobře, on přišel, ale z jiné části. Já jsem si to pro netušil, že ten Twitch přijde. Tak samozřejmě ten Lucian to tušit taky nemohl. Pozor. Tohle je fight, který mi nechcem fightit. Protože Twitch. To je prostě kravina Twitch. A já ho bohužel ještě nemůžu pořádně vyfokusovat. Nikdo ho nemůže vyfokusovat, protože on se vylifestealuje víc, než mu dáme kdokoliv damage. Já se ho z nějakého důvodu podařilo zabít. Tak jo. Lucian očividně preferuje tuhle waveku oproti téhle wavece. Protože to je nejlepší AD, které na světě. Že já jsem už nemohl žádným způsobem někam jít, protože tuhle subwaveku prostě jsem musel pobrat. Teď mám šanci získat Needless Large Rod, přece jenom máme nějakou frontlineu. A tím pádem furt máme šanci to obrátit, zároveň tomu furt moc nevěřím. Pokud budu mít perfektní positioning a nebudu misovat ataky, což se může stát. U Azira, pokud se fakt snažíte jakože balancovat mezi co největší vzdáleností, se který... Oh shit. Tam už nejdu. Tohle se stane, když nevědějí, co dělají a umřou. Co si o sobě myslí? To jsem nečekal, že půjde takhle, ale zabil by mě, jakmile bych se k němu přiblížil, tak mě zabil. Protože on se nesmí dostat na žádnou vzdálenost. Tohle je prohra, protože já nemám jak je odpušnout. Ne, naše si už přicházejí, protože není late game, tak... Tak nejsou tak dlouhý dead timery, ale... Jestli umřou. Úplně naprosto takhle useless, jako oni umřeli. Tak nemáme žádnou šanci cokoliv s ním udělat. A ten Lucian teď půjde taky na smrt. A já mám luck, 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 já mám luck. Dobrý, už nemám luck. Už mám luck. Ale v pohodě, hold si budu věřit, že i s tím lagem to nějak dám. Tohodle je naprosto jednoduchýho čempa Azira. Na topu wavka, na botu wavka. Mohl jsem tuhle hru zahrát líp. Ale zároveň si myslím, že ne o moc. Ale zase nad tím se vymluvat nebudu. Protože jak říkám, zahrát líp jsem to mohl. Vždycky to jde líp. Získanou barona, myslím, nemáme co udělat. To je jedno, že získanou barona, vole. My můžeme být, my se teď řídíme jimi. Ne my, ne oni námi. My si nemůžeme diktovat, co chceme dělat. Jestli oni půjdou barona, tak mají barona. My s ním nic neuděláme. Protože bychom tam šli, akorát umřeli, jako se to stalo několikrát. Takže my musíme doufat, že oni získanou barona a pak s tím nic neudělají a trounou to. Nějak.
neříkám, že to je velká šance, že se to stane, ale zároveň. Jedna věc, kterou teď musím říct. Možná si teď začnete všímat, že se budu držet zatraceně daleko. A to je důvod, že Twitch kdykoliv může s Invisumiem zabít na 2-3 útoky. Takže já musím počkat, až on se někde objeví. A do té doby já nemůžu nikde být. A tady se je další čem, který má to samý jako Twitch. Takže nic. Tohle, co jsem podělal, protože já jsem sice mluvil o Twitchovi, ale nedošlo mi, protože proti Evelyn tak často nehraju, že Evelyn může udělat to samý. To samý jako Twitch. A jakmile jsem viděl Twitche, tak jsem věděl, jo, dobrý, teď se můžu na chvilku ukázat, ale Evelyn přišla a udělala Twitchovou práci víceméně. Já píšu BG, protože tahle hra nebyla tak jako nějak úplně extra dobrá, ale tak co. Aspoň si zasloužím esko. A ne, bude pokračovat moje série S pro her. Protože ty úplně zbožňuju. No, tak S pro hra, no. Super. Tohle je... Je zhruba tak, jak dopadají moje prohry. Předeměř každý svý prohře dostanu esko a... Jo, tohle byla super, velmi podstatná hra. Tak jo. Tak, si čus. A snad příště budeme mít větší šasí.